Takže zdravím vás u mého dnešního videa. Jak jste si všimli, není to vlog a nejsem na něm já. Jak to? Že on doma nemá počítač. Je to tak, že jsem prostě pryč. A nahrávám to přes Bandicam, neregistrovanou verzi, jasně, že to nebudu kupovat, že? Takže mám tu hru Akinator. Kdybyste se divili, že zvuk je takový prostě jakože škaredý nebo moc potichu, tak tohle je šít počítač, jako. A nahrávám to přes videokameru, ve které je zabudovaný mikrofon. Tohle nahrávám už asi po 50, fakt nešlo to. Poprvé se mi to sekalo, po druhé prostě to nešlo. Takže tu máme hru Akinator The Web Genie. A myslím si, já už jsem totiž začal jakože první tu, a tak jsem to vypl, nevím. Myslel jsem si Spidermana a myslím si ho dál, takže existuje no. Does your character fight? Yes. Does your character žije v Americe? Počkej, Spiderman? No. Yes. Comic book hero? Yes. Lincoln with the color? Yes. Does your character have pointed ears? Počkejte, teď mě asi neuslyšíte, já tu kameru držím v ruce a já jsem si bral Google překladač. Does your character have pointed ears? A němčina. Já to nemám rád, aspoň za to. Ano, angličtina. Máš, jo, takhle, jestli máš píčaté uši. Promiňte teď, jsem si to dal zpátky do ruky. Máš píčaté uši? Ne. Played in Spider-Man? Yes. Aha, dejte. No, perfekt, já jsem dal yes. No, vidíte, že se mi to seká a laguje a myslím si, že to jedu tak na 5 fps, možná ani to ne. A I think of... No, honem obrázek. Je to shit, počkej. Spider-Man, Peter Parker. A víte, kolik to bylo otázek? 6, 7 otázek a hned to věděl. Superhero. Co dáme teď? Yes. Já nevím, mně se to jakože moc nelíbí. Dáme play game. Koho si budeme myslet? Někoho známého. Si budu myslet mě, myslíte, že mě uhadne? Jasně, že jo. Jasně, čekám, uhadne všechno. Jak se jmenuje? No, tohle neberte jakože už let's play nebo já nevím, tohle to bude asi jenom přes víkend. A no prostě jakože nebude to často. Počkej, já vždycky jak na něco myslím a chci, abych to prostě jakože domyslel, věděl, tak to ne, prostě nevím. Ale když prostě nechci něco vědět nebo na to přijít, tak prostě miliony toho. A já jsem to řekl nesmyslně, ale to je jedno. Akinator, The Web Genie. Ježiš, já vůbec nevím. Minecraft a takhle ty nechci, protože to už je hrané. No tak Minecraft, abyste neřekli. Charaktery, ano, opravdu existuje. Ne, nežije v Americe. Charaktery, ano, má více jak 30 let. No, nespívá. Sport. Minecraft, to si nemyslím. Dead. Ne.
pardon. Charakter Quentin Mandel, Consensus od nevím. Protože jsem to asi Polák a no. Always have a book in the run. Ne. Teda myslím. Does your character have superpowers? Ne. Já nevím, jestli to vidíte, ale mi tady strašně problikuje jakože kurzor myši. Já jsem dal. Ne. Ne. Je to nějaký divné. Říkám ne. Ne. Já nevím, co s tím je. Můžu mačkat 10krát a... Slyšíte? A nic. Já takovou šíleníš. Nevím. Co s tím zase je? Jo, has your character been in trouble? Nevím. Has your character been elected president? Ne, nebyl prezident nebo tak něco, nevím, co to je za otázku, určitě ne. To je otázka 17. Tady. Is your character linked with video? Yes. A teď už natočí. Takhle. Are you happy when you see? Yes, určitě jo. Já se teda omlouvám, že to jakože nepřekládám, ale nejsem za tak dobrý. Has your character been a child star? No, child star ne. Už patří, že se mě ptá. No. Ale už nevím žádný. Famous by... to už bude vědět. Ne, nepracuje v Moučenku. Jo, jestli byste chtěli, abych natáčel Minecraft, tak to nepůjde. Tady na tom počítači nikdy. Já se divím, že to jede. Grumo a Pula, no. Co? Že by už na to přišel. I think of Mirek Minecrafták. Ano, přišel na to. Ježišmarja, co to je za fotka? Co to je? No teda, Minecraft Let's Player. Takže já se s vámi loučím a dneska počkejte, já vám to řeknu takhle. Dneska je co, pátek. Takže dneska večer ještě něco natočím, potom zítra dvakrát a v neděli asi už jednou, protože jdu domů. Takže já se s vámi loučím a těším se s vámi u dalšího videa. Pa. No teda, já zapomínám, já si změnil klávesy. Takže 3, 2, 1, pa.